místa chátra. Hey, a všichni spolu, hey, nahoru, dolů, hey, a na pohodu, kdo neskáče, není šve. Hey, a všichni spolu, hey, nahoru, dolů, hey, a na pohodu, nejlepší jsou motorem. Veli, teli, kudy, tudy, domů, zaplatil bych, ale nemám komu. Vypadá to, že jsem trochu přebral. Řeknu vám, že zas tak vážně bych to asi nebral. Hey, a všichni spolu, hey, nahoru, dolů, hey, a na pohodu, kdo neskáče, není šve. Hey, a všichni spolu, hey, nahoru, dolů, hey, a na pohodu, nejlepší jsou motory. Třetí, Kopřiva Martin. Tak hůb na škutulí, Kopřiva na škatulí. Na bednu. No na trojku, na trojku. Na dvojku, Vaňousek Román. No a kdo to vyhrál, že jo? Tatra tým Vaňousek Martin. Opět Kochánky. Takže si užijte chvilku slávy, doma vás budou mít taky radost. Jo, nemáme trubeně, nemáme ono, nic. Takže já si zvihnu brýle, abych vás viděl, hoši. Takže doma von, víš, jaké máš tašku, jak to máš udělat tohle? Tak, a teďka Teraka. Třetí, Jarda Rybin, no tak ten už na ty bedně byl několikrát. Tak Habáne, zapráskanej se, ještě se budeš loupat dneska. Dobře řím, hele, jestli to bude jako včera, tak to bude to... Krápeš se psem, pojď je ubíjet. Dvojka! Dvojka, no domyslíte, že je dvojka. No pozel, jo. Velkouzenář, velkouzenář, kde je? Milan Hojnej. Pojď zase někde krápe, tyhle. Tak, pojď, pojď. Josefovská uzenina. Tady můžeme dělat reklamu, tady to není v televizi. Tady nám nic neudělají. Aby jsme si s ní tak pořád dělali. A dopak to dneska vyhrál. No, nebo mi ne, ale někdo. No dobře, no.